Hmyz dokáže velice přesně předvídat roční období a právě tato schopnost mu dopomáhá s přípravami na zimu. Nejspolehlivější informací je pro něj délka dne. Jakým způsobem fungují tyto fotoperiodické hodiny? I když máme u nás stovky nebo spíš tisíce druhů hmyzu, které tuto schopnost mají, tak nevíme, jakým způsobem to funguje. Jakým způsobem to funguje na molekulární úrovni, geneticky nebo třeba anatomicky. A ten hlavní důvod je to, že octomilka, oblíbený modelový organismus, je původem tropický hmyz a vlastně naprosto nevhodný na tuto práci. Badatelé si pro svůj výzkum vybrali ploštici, která je dostatečně velká a to dovoluje vědcům provádět mikrochirurgické zákroky. Například zavedli genetické metody, které jim umožňují vypínat a manipulovat z geny. Tím nejjednodušším způsobem je vypnutí genové exprese pomocí RNA interference. Ale mnohem zajímavější možnosti umožňuje genový editing, tedy situace, kdy upravíme sekvenci genu a vytvoříme tak v konečném důsledku stále fungující protein, který má odlišné vlastnosti. Takže naším cílem vlastně není k tomu, aby jsme pochopili, jak ty fotoperiodické hodiny fungují. Není je zničit, ale vytvořit hodiny, které běží rychleji nebo pomaleji. To je vlastně ten nejpřesvědčivější důkaz, že opravdu manipulujeme s těmito fotoperiodickými hodinami. Pro hmyz je z hlediska sezónní adaptace základní informací délka dne. Díky tomu fungují sezónní rytmy ploštice odlišně. Záleží, ve které zeměpisné šířce se hmyz nachází. Tím hlavním cílem je pochopit, jakým způsobem tyto fotoperiodické hodiny fungují. A to pochopit, které konkrétní geny se účastní jejich funkce, a nebo zjistit, kde v mozku se nachází, jakým způsobem komunikace mezi složeným okem, kudy ta informace vstupuje, jak to pokračuje do mozku a kudy z mozku tato informace vystupuje. A jestli to jsou jednotlivé buňky, nebo jestli je to komunikace mezi větším počtem neuronů v mozku toho našeho zvířete. Doktor Doležel předpokládá, že pokud jeho tým dokáže vysvětlit, jakým způsobem fungují fotoperiodické hodiny u jednoho modelového hmyzu, umožní tato informace objasnit, zdali stejný způsob používá i ostatní hmyz.